nutný, nemusíš mít papíry na loď. Jedem jako legál teďko. A kdyby to měl 5koní motor, tak musíš mít průvodce malého plavidla. Řidičák teďka. To je jiný než šlapadlo. Co? Tady je taky sjezd, hele. Já jsem se dával. Na vesnici. Větší je najít na vlny. Na vlně stačí vole najít i na ty naše vlny. Hele, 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 když podvoju. Takhle se sem dostala třeba ta voda. Jsme s tím právě včera kravili a já pokoukám, že je tady voda, říkám, kde se tady vzala voda, tyhle jsem teče. Zajel pod vodu, vole.